velmi pranýřován byl vyloučený Ladislav Krejčí mladší za svůj velmi nešetrný zákrok na obličej Tomáše Solila loktem v 85. minutě. Hlavní rozhodčí byl velmi blízko, Alex Denev. Udělil žlutou kartu, pak se šel kouknout na video, byl zásah od videa a bylo to přehodnoceno na červenou. Nakonec Ladislav Krejčí dostal 4 zápasový trest. On je z Brna, že jo? Ale to nemyslím teď nějak špatně, jenom jestli jsi s ním třeba nemluvil, se chci zeptat, jak na tom jako byl. Protože vím, že se omlouval hned po zápase. Určitě ho nechci tady jako omlouvat, on o to ani nestojí. On prostě je mu to líto. Říkal pak, když to viděl v televizi, že se mu na to hřišti to ani tolik nezdálo, ale když, a můžeme to všichni vidět, že jo, to je prostě kriminální zákrok, bohužel on to tak Láďa cítí, je mu to líto, omlouval se hned po zápase samotnému hráči i klubu, komunikace Sparta Pardubice už probíhala hned po zápase, někdo řekne, že jsou to takové jenom fráze, já si to úplně nemyslím, myslím si, že člověk by měl být pokorný v tom, že potom průseru, který uděláš, se k tomu nějak postavíš, dostal vlastně 4zápasový distanc, dostane určitě i s nějakou pokutu od Sparty a za něj prostě je mu to líto, ví, že to přehnal, nepatří to, je to prostě neomluvitelný, ví to moc dobře a mrzí ho to, no, takže já jsem s ním mluvil a říkal, hele, hlavně mě tam neomlouvej, to prostě bylo špatně. Na druhou stranu musím říct, Láďa už tak na nás působil v těch zápasech předtím. Prostě ona taková hra, jako hlavně teda nohama, byl tvrdší, byl někdy na hraně, co se týče jestli druhá žlutá, myslím si, že i v derby to tak bylo. A možná to teďka bude dobrá facka pro toho Ládě, protože i tak na ty fanoušky působil, možná Spartani si to tak přáli, druhýho Řepku, nebo jak bych to popsal, tak tohle prostě nesmí. On to může někde přitvrdit při nějakých soubojích do skluzu a tak dále, ať to není na červenou. To určitě tvrdá hra k němu patřit bude. Za mě je to fotbalový lídr Sparty momentálně, jako co se týče herně, ale tohle to do toho prostě nepatří a může to být pro něj facka, protože může být rád, že dostal jenom 4 zápasy, protože takhle, jak jsme to viděli, tak samozřejmě to trefil blbě a buďme hlavně rádi, že se tomu klukovi, Tomáš, myslím, že se jmenoval, nic nestalo. Je to adekvátní trest, 4 zápasy? Tak to by musel říct disciplinárka, oni jedou podle nějakého jejich nějaký šablony sazebníků, takže zřejmě to vyhodnotili takhle a já se musím přiklonit k tomu, je to 20-letý kluk. Ve fotbale se to stávalo, tady ty věci stávají a zase se stávat jednou za čas budou. Já bych si o něj nechtěl otírat boty nebo na něj hon, ale on už to neudělá. Aha. Ten kluk, jo, udělal chybu, ví to, omluvil se, jak říká Petr, zavolal tlustou čáru. A co hlavní rozhodčí, je blízko a dá žlutou kartu? Tak ideál je, kdyby ta karta červená přišla hned a ne to zachraňovalo video, ale na druhou stranu aspoň, že to zachránilo. Ale říkám, čím méně video bude vstupovat do fotbalu, tím je to lepší. Je potřeba, aby ty rozhodčí na to hrací ploše to vyhodnotili. Může to Láďu Krejčího mladšího vychovat, jak tady naznačil Petr? Tak já si myslím, že měl přijít daleko tvrdší trest a nejenom zápasový, ale i finanční. Protože to fakt, jak říkal Švanci, to bylo na kriminál. S ohledem na to do budoucna těm ostatním klukům, aby se zastavilo nějaký zrcadlo, že tady cesta prostě nevede. A já neříkám, že je zákeřný hráč nebo není, ale když jsme srovnávali ten hokej, tak v NHL s tím byly problémy a vymítilo se to jenom tím, že padaly velký tresty, první exemplární trest a ty kluci si potom na to dají pozor. Protože fakt ten kluk může být rád, že se mu nic nestalo, protože ten pád vypadal hrůzostrašně.